Mezi starou a novou budovou Národního muzea se zkušebně pokládají koleje. Hlavní město chce totiž okolí Vinohradské ulice připravit na stavbu tramvajové trati. Tím, že vlastně konečně Národní muzeum prošlo obrovskou opravou, která bude vrcholit teď na výročí z toho založení Československé republiky, tak jsme toho využili a dohodli se právě s muzeem, že už nyní v místě, kde tušíme nebo víme, že povede tramvaj, která vlastně odlehčí potom Ječné a odlehčí tomu směru Karlovo náměstí IP Pavlova, tak aby tam skutečně mohli některé tramvaje jezdit tím směrem Vinohradská hlavní nádraží a potažmo Žižkov nebo Václavské náměstí u Masarykovo nádraží, tak proto už jsme tam ty koleje nyní dali. O přesné trase kolejí ale zatím není rozhodnuto. Trať by podle vedení města měla v každém případě vést přes magistrálu, kde v současné době není jiná možnost, jak tento úsek překročit. Ve hře jsou pak ale ještě další tři možnosti, kudy by tramvaj mohla vést. Potom je trasa k hlavnímu nádraží a potom je možnost, aby vedla rovně přímo do Bolzánovy ulice nebo vlastně k Naději pod most, k Bulharu směrem, anebo zda by vedla do Opletalovy ulice. Pokud nevíme, kam ty koleje posléze povedou, jestli okolo hlavního nádraží nebo naopak přes Václavské náměstí do Opletalky, tak se mi zdá být zatím poněkud předčasné tady prostě stavět takový kousek. No, možná, že k tomu hlavnímu nádraží by to možná nebylo špatný. Doufám, že to bude v budoucnosti víc k tomu, že se to propojí s centrem a myslím, že pro Vinohrady i centrum je to dobrá zpráva. V současné době se město zatím nejvíce přiklání k variantě, kdyby koleje z hlavního nádraží vedly do Opletalovy ulice, kde by tramvaj pravděpodobně obsloužila nejvíce lidí. Odhad investičních nákladů na vybudování nových kolejí činí zhruba 424 milionů korun. Pokud vše půjde dobře, přesná trasa by se mohla určit ještě letos. Stavět by se pak mohlo začít zhruba do 3 let. Kristýna Svobodová, Televize Praha.